My vás zdravíme u dnešního vlogisku. Opět pod tlakem, nestíháme na začátek vlogu, jako je to už tradicí u našich vlogů vlastně. A kam aktuálně jedeme? Na koncert Leoše Mareše. Jedeme na koncert Leoše Mareše do O2 Areny se podívat na Charlie, která tam zase tancuje. A jsme zvědaví, jak to bude vypadat. To není vůbec můj jako žánr. V životě bych jako nevěřil, že budu na koncertě Leoše Mareše. Takže já bych vůbec nešla na koncert, ale jakoby dobrý. Takže jaké jsou tvoje pocity? Mé pocity jsou, že se velice těším a jsem zvědavá na Charlie. A ještě vám chceme říct. Že nemůžeme natáčet na kameru, protože by nás tam nepustili s touhle kamerou, takže to, ty další záběry budou na mobil. Jo, my jsme se totiž našli, že kdyby se tam šli s foťákem v ruce, tak nám ho rovnou zabavěj a vrátí nám ho na konci toho koncertu až a budeme muset čekat, až všichni odejdou a potom až vám ho vrátí. Takže my musíme tam jít s mobilem vlastně. Takže teďka totálně nestíháme, takže se s vámi rozloučíme a další záběry budou už na telefon prostě. A nás má tady být Uber pro nás asi za 5 minut, možná za 3 už. Jenom takhle úplně rychlo sdělení pro vás na začátek, kam teďka jedeme. Tenhle vlog asi bude pokračovat až do zítra, si myslím. Jo. Tohle je takový rychlý úvod, takže my jedeme a přecházíme na telefon. Amy a její outfit poprvé. Čau, 9 minut. Já jsem viděla, že mě navrštíka. Já to nemám za první. Počkej. Tak koukaj, co máš na sobě. Ne, ještě, počkej, vychytám. Toto je náš dnešní outfit. Fit check. Já jsem jenom takhle full black. Amy taky, takže ladíme. Jo, ladíme spolu. Takže jsme tady. Čekáme ve frontě s milion lidma tady. Jo, můžu to ukázat. Takže tak. A hrozně se těšíme. Jo. Jsme teďka dopapali prasácký propání. Prasácký kuřátka. A čekáme na koncert, začíná to za půl hodiny. Za půl hodiny. Takže jsme tady byli takhle dřív a takže jste to viděli, no. Tak my jsme akorát přijeli z koncertu, je to nečekaný závěr na Amy. Jak to? Špatně. A jo, takhle máme bejt. Jak se ti to líbilo? Amy tam plakala trošku, takže jí se to líbilo. Protože tam byl Korn, Jiří Korn a já. Jirka Kornu tam byl. A bylo to strašně hezký a dojemný. Taky na to, že to byl jako Leoš Mareš, tak docela dobrý. A to jako udělaný jak hezký jako show, takže jo, bylo to dobrý. Bylo to hezký. A my se jdeme už slíknout. A taky se tam stalo to, že jeden pán tam požádal o ruku svojí přítelkyni. Především, tak na tom screenu byl velkým a požádali tam o ruku. Jo, to bylo mega hezký. Dostal mikrofon a říkal tam něco. Tak my se jdeme stíknout už. Ano. Dát si něco dobrýho, já jsem pes spocenej. A asi se vidíme až zítra, protože zítra pojedeme, doufám teda, na výlet. A se vidíme zítra. A čau. Čau. Jsme na bobítku dneska. Dobrý. Jo. Emi už se dává před krm v podobě. Mají hrozně dobrý chlaby. Domácí houstičky. No to mega sluší, co? Ten jelení můžeš. Dívá to blbinu v půl pekárku. Koukejte, jak to Amy dneska sluší hrozně. Úplně totální jarní outfit za Amy dneska. Krásná je. Možná se ptáte, proč mám na sobě právě brýle z roku 2015. A je to z důvodu toho, že jsem ztratil někde svoje brýle. Aktuálně vyrážíme. Vyrážíme ke mně, protože jsem slíbil mámě, že než se vrátí z chaty, že vytřu. Jedu teďka vytírat rychle k nám domů. A pak jedeme na výlet a jedeme kam? Na Maj. Což je taková hezká vyhlídka za Prahou. Schválně nám napište do komentářů, že jste tam někdy byli. A ukážeme vám, jak to tam vypadá. Je to úplně krásný, tam vidíte takhle jako řeku. Z takového kopce na ní koukáte, takže se těšíme. Tady je moje rodina teďka. Tak
my jsme tak naladili dneska jarní outfitky, takhle. Jo, mega nám to sluší a táta nás tady kouká, jak natáčíme. Takže nám to takhle sluší. Ukaž. A máme tady takhle bolníka ještě. Ahoj! Kuku. No. Tak, máme tady pokračování z naší série výtahovek. Ano. Ne, jdeme teďka do auta. A Zlato, kdybyste ho viděli za tou kameru. Tak máme tady první mezizastávku. Ukaž divákům, jak to zvládáš. Bez držení. Můžete si u toho i zatancovat třeba, nebo tak. To by tak sluší. Já jsem jako takový ty typci v tom Chorvatsku, jak vždycky naběhnu na vaše auto, umyjou vám sklo bez toho, aniby se vás zeptali a pak po vás chtějí peníze. Ale já jsem ho měla fakt úplně zadělený, takže tady trošku... Protože teďka je ta sezóna toho pilu a když se není vůbec vidět. Tady trošku satisfying chvíle. Já tohle úplně miluju a... To úplně ASMR vizuál. Tak děkuju, Zlato. Takže my jsme akorát dorazili. Už jsme tady na té louce, co vede vlastně k té vyhlídce, tak ukáž louku. Takhle a teďka právě tady jdeme takhle už na vyhlídku. Takže jo, tak pojďte se s námi podívat, jak je to krásný. Yes. Tak jak se ti to líbí? Je strašně hezký. Jsi tady poprvý? Jo. Ukaž, tě taky natočím trošku. Stojíme na kamenu přímo před srázem dolů takhle. To jsme hustý, co? Tady hned takhle ten výhled krásný. Amy v jarním outfitu v jarním prostředí. No, tohle je jarní outfit, tady to máš, ne? Ano. Jaro, peace. Fakt, kdo nebyl na téhle vyhlídce, jako já jsem nebyla předtím, tak doporučujeme, protože je to mega krásný, viď? Ano, já už jsem tady po několikátý a vždycky je to krásný. Je to hezký i na západy, ale nedělají se tu zase tak dobrý fotky, protože to světlo je jak jde jakoby proti vám. Hodně tady, no. Právě. Ale západy jsou tady taky krásné, než někdy na západ se musíme. Jo. Jo? A fakt tak je totálně krásná, je ta louka, když vylezete z toho lesa od toho máje a tak máte úplně výhled taky z druhé strany. A já mám úplně ten nejkrásnější výhled ještě tady. Takže celý je to tady úplně nádherný. Pojď. Jo. Action. Líbí se vám moje kroksy? Já si myslím, že určitě. Takže byl ten máj, a ještě jednou, ale dobrý. Ten máj byl tak krásný, až jsme zapomněli natočit závěr, takže teďka vlastně ten záběr, co jste viděli, tak to bylo asi před měsícem už. No, možná před i ještě, víc, možná i víc. Ale bylo nám líto ten vlogísek neukončit a nevydat ho, protože si myslím, že byl dobrý. Teďka začne sekat tady soused, takže úplně výborný. Takže jsme vám chtěli poděkovat, že jste na tenhle vlogísek koukali i po takovýhle době. Ano, děkujeme strašně moc. Bylo to hrozně fajn a bylo nám líto to nevydat. Takže vydáváme i přesto, že to bylo prostě měsíc a půl zpátky. Takže doufám, že si to užijete. Počkej, to bylo na začátku nebo na konci toho videa? Na konci. Takže počkej, doufám, že jste si to užili. Krabu, no, ještě. Takže doufám, že jste si to užili, dámy a pánové. Dejte odběr, like, sledujte nás na TikToku i na YouTube. Like dole a vidíme se u dalšího videa. A teďka, akorát, sneak peeček nakonec, jdeme natáčet další vlogísek z dnešního dne. Tam za kamerou máme Amyninu ségru Angie, která nám točí BTSka už jakoby do toho nového vlogisku, takže se máte těšit. Kdybyste viděli takový výraz. Počkej. Takže se můžete... Takže se máte na co těšit. Takže se můžete... Te můžete těšit na nové video. Tak to jsem dotyl. Tak, jste to slyšeli. Ahoj! Nechte like, odběr a tak dále a tak dále. Čau, já už musím jít. Čau.